tou hadicí. Když to rychle odčerpujeme a hodíme potom pod něho tu hadicí, tak potom by to možná nejde. A čím tu třetí hadě je? Prostřední, tady to nezačíme třetí. Tady na ten. A tam asi nikdo nevidí, kde je ten. Ne, Jaký kontroluj nohu, jo, jestli tam někdo se, dívám se. No je to super. Dobré, pro zatím dobrá zadní noha. Můžem. Běžím s tou nohu, jo. Tady vidíme, to už je to.